jsme kousíček od Tisí směrem na Modřín a pokoušeli jsme si vylíst tu nádhernou věž Dogu. Já jsem se dočetla, že někdo v tom prostě vidí Dogu jako psa, dole nohy, nahoře hlavu. Pak to pojmenovávali v historii švédská věž. A ještě taky jsem se dočetla, že podle panenky, který říkali Dogen a vyráběla se tamhle dole ve vesničce, tak jakože Doga. Já vlastně, jak nejsem v odsadě přistěhovala jsem se, tak tady to vůbec neznám a tak rok zpátky jsme s mým mládím vzali psejka a šli jsme tady prostě jen tak čumákovat po skalách, co by se v letě dalo. No a šli jsme tadyhle právě vrškem, no a když jsme ji viděli, tak to bylo prostě neuvěřitelné. Mám asi 1000 fotek téhle skaly a zrovna tam lezly i nějaký jakože němčouři, takže jsme si je fotili a oni nám mávali a to bylo prostě, jak jsem si říkal, tak tohle musíme, tohle prostě jednu musíme. A hrozně dlouho mi to leželo v hlavě a obvolávala jsem lidi, jakože jak na tom byl a co na to říkáte. No a nakonec se vlastně podařilo najít lidi, kteří by šli, tak jsme to potrénovali, vyzkoušeli a nevěřila jsem tomu, že to půjde. Když jsem to viděla ze spoda, píšou Štyrka, ale já jim prostě nevěřím. Vylezli to fakt asi před pořádnou dobou. Dočetla jsem se o roku 1908. Asi to byly nějaký sasíci. KK, Kopraš a Kepler. Jsou to být asi borci. Možná na nějakém konopném laně. Určitě byly bosí. Asi žádná sranda, no, když to nebyly žádný kruhy. Jo, byly to týpci. Jo. Tak lezu. Tak já ještě. Tak. To je špalce. Začíná se vlastně na takový poličce malinký a pak se jde koutkem, který je takový docela jako hladký, ale dá se. Vypadá to beznadějně, ale nakonec to docela šlo. Ty, ještě tam nemáte měřit tepový frekvence. No, když si člověk vyleze, já nevím, kolik, 3 metry, tak už tam je krásný, prostě hrot. Když tam dá obhodit smyčka, tak jsou všechno docela dobrý. No a vylezl se vlastně k ní, ještě malá dílka na malej uzlích, kterýmu bych teda nevěřila, ale je tam. Vylezl se na to a pak jsou vlastně 2 římsy vlastně vodorovně. Do té jedné se dají založit dokonce i 2, možná by šlo i víc uzlů. Dali jsme 2, který teda fungují jako spíš do boku, jako doleva, ale tak třeba by to vydrželi. Tak zkusíme ještě tamhle. Ale prostě musí držet. A přilezl se vlastně za roh. Tam je úplně krásná dírka, také na 3 prsty, jako ta dodá odvahy a dá se to prostě přelíst dál. No a pak už je takový fakt lehčí místo zase na jednoho bambuláka. Jo, teď se těším na toho bambuláka. Jsem si konečně splnila to, že včera jsem umotovala, dneska jsem ho tam konečně dala. Takže to je super, tak to má být. Tvůj první bambulák asi teda v životě. No a za tím bambulákem nahoře vlastně další hrot tam byl. Pak se jakoby vyleze buď vnitřkem, nebo spíš asi lepší vně k tomu prvnímu kruhu. Krásná polička, úplně na oddech. No se člověk pokochá, cvakne a leze dál do teda pro mě asi nejtěžšího místa, vlastně ta spára, která vede od zhora dolů, no nevím. Tak. Tady ta nádhera. Asi to není těžký, ale je tam potřeba se vyklonit jako víc doprava, dostat se třeba spodem doprava a pak to vlastně trošičku silově vylíst nahoru. A jde se za roh, kde jsou úplně luxusní schody, po kterých se vystoupá už úplně na vrch, že se člověk drží za krásný čapáky a doleze k tomu poslednímu kruhu a nahoru a už je do výhledy. Tak.
Jo, je to suchu. Jo, kluci, vylezla jsem štyrku. Jako, kdybych sem přišla přímo ze stěny, zvyklá fakt jenom na štyrky, tak si myslím, že bych asi čučela, no. Hlavně v takových těch místech, kde se jako přelejzá za ten roh a najednou z ničeho nic máš pod sebou fakt hodně. Já bych to asi nedoporučovala, nevím. To by mi to těžký, jako štyrka mi to fakt přijde těžký, no. Fakt mě to překvapilo, že jsem čekala, jako, že mě to třeba někde jako rozklepe a že to nepůjde dál, ale já jsem se nevím. Tak jsem se prostě soustředila na to líst, že najednou jsem úplně zapomněla na tu vešku. No. Jako, to ještění tam bylo a fakt nejblbější místo prostě kousek za tím kruhem. A pak už mi to přišlo v pohodě. Nevím, úplně mě to překvapilo, takže takový kopanec, jako zkoušej to dál, no, že se nic nestane. No, moje smyčkovací umění jsem se pokoušela první asi tady, ne? No, jako umění není žádný, ale tady to prostě šlo, no, tak koukám se na videa a hlavně jako jsem na druhém, no, tak se dívám, jak tam to lidi dávají a zkouším se to jako cukat, jestli by se dalo a myslím si, že třeba tady ty hroty byly dobrý, že prostě tomu by se věřit dalo, no. Jak na mě působí písek a prostě jak na mě působí to, že jako holky na písku moc netahají nebo se jim nechce. Myslím, že to o tom vůbec není, no. Asi jsou chlapy odvážnější, to určitě, ale mi to přijde, že tady se mi najednou vybavuju nebo objevuju ty nový a nový možnosti a ty možnosti tady prostě jsou a zrovna na tomhle místě. My jsme tady prostě v Tisí a já nevím, Parčík a Ostrov a Labák, prostě to je na 10 životů lezení a ty lehký cesty tam prostě jsou. Blbě ještění a jako prostě furt mám takovou naději, že prostě když člověk to bude zkoušet a bude trénovat prostě byť od těch dvojek, trojek, že to třeba půjde, no. Je krásný být možná poprvý nahoře na věži a fakt jestli z vrchu toho, co leze za tebou, prostě jako říkáš si jo, prostě klaplo, no. Jako je to fajn si to dokázat sám sobě, že byť na čtyřce, ale prostě je to něco jiného, no. Je to krásný. 19. o 6. Mám se jako absolutní borec, že jsem byla za štyrku, takže prostě od dneška schodím s čumákem takhle.